Ty první, co z pravé strany nás to koplo. Jednou zprava, jednou zleva. Jsme tam dělali většinu. Mám to takhle docela od začátku. Tak jo. Honzi, budeme na to? Mirku, šli takhle a takhle. Takhle. Takže můžem? Tak šest. Co? To bylo jako z helikoptéry, že jo? Jasně. Pak se to... Ne, dobrý, ale jsme klidně. Tak jdeme? Tak jedem? Pojď to, tam nejsou děti másla, kde to bereš. Ty bokem. Máš slepičku za Petře? Jo. Kradu ty másla. Nemáme karton? Nebo co? Nemáme karton? Je.